lidi, vítáme vás tady s Aguš a banánem dnešního videa. Jdeme nahrát Bergstein, tak uvidíme se tam. Nesnáším tu kamenatou cestu. Cože? Co fakt, ty umiluješ tu cestu? Tamhle je. Myši, na země a voda. Ne. Oni pak se jde někam do toho. Aha, už vím, co to je. To je brána. Z takovéhle výšky jsme šli. Je tady kokínko. Koko. No ahoj. Už jdem. Už jsme tady, Žogu. Myši, už mě to dej. Ne, nějaká mapa, srdíčko. Jdem druhou bránou. Je tady nějaká placená zóna. Ani. Počkat, koukneme se tam. Ne? Wow. Wow, Abu. My nakonec jdem do té placené zóny teď. Zrovna jdem na pokladnu. Už jsme za tou placenou zónu a můžeme se sem jít kouknout. Už jdem do další. Wow. Tady je to hezký. Extrémně. Ale extrémně. Že jo, Agu? Že je to hezký. Co to je? Co to je? To je mapa. To je tady ta věc. Aha. Hej. Tohle je... Já si myslím, že ten Tady je ten zbytok. hrad je toto. Hele, ten hrad je to, my jsme tady. Teďka jsme tady. Teď jsme prošli tady tím a tam je ta věž a ten hrad je A taky tohle je zbytok. No, možná. Víš, A to je domeček. to je to údolí. Už jsme pod tím. Wow. Wow. Tomuhle nemůžu uvěřit, že to ještě stojí. Dobrá brána, vymakaná. Že jo? Nějaký mříže na oknech. Nepřijde ti, že to je divný trochu? Čauka, tady je to. Ne, ale já myslím tady. Krev. To není krev. Jo. Další mříže, který Jaguš se snaží vytrhnout. No nic. Wow. Ty obří. Počkejte, já se kouknu. Wow. Víš to, že tě natáčím. Jaguš je dneska nějak zblázněná, ne? Je takhle nějaká chodba. I tady je to úplně obří, tam je taky nějaká a my jdeme tady. Ne, do kávičky ne. Suvenýry. Suvenýry. My jdeme k suvenýrům. A gajuč. Suvenýry. A je gajuč. Zmrgá už kamenej. Wow. To je extrémně moc. Rytíř. Čau. Placáka? No tak nic. Hodně stojí, dívej. 2500, to je docela málo. Co ty to hodně? Hej, tady jsou nějaký fejkový diamanty. Nebo skleněný. Ježiši, ten je obří. Promeček štěstí. Štěstí.
různý stavičky. Tady jsou nějaký dřevěný meče. Ne, neusekni mi ruku. Usekni mi ruku. Upadlo mi. Takhle to vypadá, když to vezmete do ruky. Myši, já si koupím dací masku. Teď budu nakonec dací masku. Wow. To je extrémně cool. Extrémně. Tenhle je obří. Docela. Co to je? Wow, kuša. Kuša. Všude kuše. Je klíč. A pohádka je pryč. Teď. Co? Teď. To je ukousnu za jednou zač. Tohle ukousnu za klíč. Agu, vylezme tu střechu. No. Škoda. Je malá. Tady je nějaký vyklenek. Já jsem jí to ukazovala. A ne takhle. No wow. Čau kamerko. Jo, čau. Jsi placáka. Vidíte tu výšku? Vidíte to? Já nedokážu. Koupil jsem si tady kuš nějakou. Špunt to má tady dát. Špunt, natáhnete. A je to. A vystřelíte. Tak. My tady jdem nějakou nevím. Jdem asi do Morny. Tam jsou nějaký výklenky. Tati, tam jsou výklenky. Stříleli nebo pozorovali? Asi jo. Hej, Agu. To je. Já semka jdem do nějaké hladomorny. Asi doufám. Doufám. Tady. Že je to tam zavřený. Doufám, že hladomorna bude tady. Wow. Koko, netahej. Tak, tady je hladomorna. Až tam je házeli. Vidíš, že jsem říkal, že tady bude. Jim tam zločili ruce, tam klečeli toho. Ale tady máš taky, a i tam jsou... Ještě tamhle nahoře, fuj. Taková výška. Tati, Žbak posílal tam byla z mu Milána. figurina. Bergamu, ne? Tati, To tam je byla, stejný? tati, tam byla